Veseuška. Ahoj děti, znáte básničku o bramboře? Tak si ji řekněme spolu. Kutálí se ze dvora velikánská brambora. Neviděla, neslyšela, spadla na ní závora. Kam koukáš ty závoro? Na tebe ty bramboro kdyby tudy projel vlak, byl by z tebe bramborák. To by nám šlo, tak ahoj zase příště, zdraví vás Veseluška. Odebírej náš kanál, ať ti už nic nového neunikne. Ahoj!